Sluneční den, doslova stvořený k tomu, aby se lidé vydali na výlet. Kapacitní autobusy zvládají odbavit skoro kohokoliv, a to i přes samotnou hranici Středočeského kraje. Ovšem někdy je toho i na ně prostě moc. No, hlavně nedělejte ostudu zase jako minule v tom autobuse. Jo, nechte to na mě, já to vyřídím ty jízdenky. Dobrej, pane řidič, my jedeme do Jedlový, sedmkrát dospělej a čtyři děti do Nový Huti. Máte přepadný na Prahu? Ne, nemáme, my nejsme odsud. Jasně, takže to budeme mít na tarif 5 do Dubí, dohromady 810, a potom zbytek na tarif Idol, to je 702, takže dohromady 1512 korun, vás poprosím. To je nějaký divný, když jsme to jeli za covidu, tak to stálo jenom 1200, to už je ta inflace tak vysoká. No, za covidu jsem ještě zajížděli soukromé linky, které nebyly integrovány do integrovaných dopravních systémů. Aha, takže my teďka připlácíme 300, i když je to dotovaný krajem. To víte, no, to máte ten lomený tarif, půlka trasy na jeden, půlka trasy na druhej, takže takhle je to nastavený. Nevím, kdo tohle vymyslel, ale chudáci, ty, co to jezdí pravidelně. No těm se to naopak vyplatí, ty si můžou koupit předplatný a ušetřej. Takže na to doplácíme my turisti hlavně, jo. Tak, tady máte... 1500. Ještě 12. A 12. Víte, pane řidiči, nevylo toho nějak moc? Nás je 11, ne 100. To víte, jak je ten lomený tarif, tak musím vám na každý kraj dát vlastní jízdenku, jinak kdyby přišla kontrola, no tak víte co. A teď my jedeme všichni dohromady? No jaký pak dohromady, tady není žádný dohromady, jako každý cestující musí mít vlastní jízdenku. Si z toho můžu tak akorát udělat věnec? To víte, no, integrace. A mě nějaký impregnace nezajímají, jako to opravdu neexistuje možnost, aby jsme jeli nějak levně? Takže jste mi tak sympatické, já vám řeknu tajemství, jo. Když pojedete v pátek ve 12 z Holešovic, jo, tak tam jede soukromá linka, kde vás stojí jízdenka na celou cestu jenom 130 korun. A v neděli to pak jede zase zpátky. Takže pokud chci ušetřit, tak musím přespávat? Řekl se vám všechno, co vím. Dále si stěžujte někde nahoře. Stěžovat si u Boha, jo, to je dobrý nápad. Příště to zkusím. Tak pojďte. Odjezd konečný.